Tak já připravíme se. Připravit tiše všude. Máme na kameru jedou půjci za hoště za všechno a ten dialog si to bude skvělý. Já jsem naposledy jel na kole tak před 6 lety. Když mi řekli, že bych teda nechtěl dělat film bikeři, jak jsem si říkal, původně jsem si myslel, že to je film o motorkách. Jo, a pak jsem si myslel, že pak teda mi řekli, že to je o kolech, já jsem řekl, že na kolech nejezdím a oni řekli, že je to dobře, že se to hodí vlastně. Jo. Kdyby každý jezdil na kole, tak by to potom vypadalo jinak. 4 roky jsem nejel na kole. Pojď, chlapej. Neboj se, to dáš. Uf, milím chodit tak plážo na bicykloch, já si myslím, že to je super šport, ale takto do extrému jsem to nezažila ještě, takže uvidíme, jaký názor si na to urobím. Můj vztah ke kolům teď lepší než předtím, ale zároveň z nich mám ještě furt jako respekt, když jezdíme nějaký těžký trasy. Mám ráda ježdění, je to super, je to krásný pocit. Takhle, já jsem nikdy moc pořádně nejezdila, jezdila jsem, když jsem byla malá s našima, protože naši jsou hrozný sportovci. A pak už dlouho ne, až vlastně poslední dobou jsem začala jezdit v Praze na těch rekolech, protože to je jako super, že si vlastně můžete půjčit kolo a nechat ho kdekoliv, tak takhle jsem cestovala po Praze a pak až tak na natáčení, takže mě všechno samozřejmě strašně bolelo a mám modřiny po celém těle.